O nepravém princi. Byl jednou jeden čestný krejčovský tovaryš jménem Labakan, který se vyučil řemeslu u obratného mistra krejčího v Alexandrii. Nedá se říci, že by Labakan nedovedl dobře vládnout jehlou. Naopak, dokázal i tu nejjemnější práci. Také by se mu křivdilo, kdyby ho někdo považoval za lenocha. Ale přece to nebylo s tím chlapíkem všecko v pořádku. Neboť někdy šil po celé hodiny bez přestávky, až se mu jehla v ruce rozžhavila a nit přepálila. Tu ovšem dokázal takový kus práce jako nikdo jiný. Ale opět jindy, což bylo častější, seděl hluboce zamyšlen, strnule hleděl před sebe a vypadal ve tváři a v celém svém zezření tak podivně, že mistr s ostatními tovaryši říkávali: Labakan má už zas svou vznešenou tvář. V pátek, když se ostatní lidé po modlitbách klidně ubírali domů a po své práci, Labakan si oblékl krásné šaty, jež si pořídil s nemalým úsilím, a pyšně si vykračoval po náměstích a ulicích města. Když ho některý přítel oslovil: pokoj s tebou, nebo jak se daří příteli Labakanovi, pokynul mu vznešeně rukou, anebo na něho jen milostivě kývl hlavou. Někdy mu mistr říkal žertem: v tobě se jistě skrývá nějaký princ. Labakan se z toho radoval a odpovídal: taky jste to zpozorovali, já už si to myslím dávno. Takto počestný krejčovský tovaryš Labakan provozoval nějaký čas. Mistr mu tu bláhovost trpěl, protože jinak to byl hodný mladík a šikovný krejčí. Jednoho dne projížděl na své cestě Alexandrií sultánův bratr Rašíd a poslal Labakanovu mistrovi na opravu svůj parádní oblek. Věděl, že krejčí je znám tou nejjemnější prací. Když se večer po denní lopotě odebral mistr s ostatními tovaryši na odpočinek, hnala Labakana neodolatelná touha zpátky do dílny, kde visel oblek sultánova bratra. Stál před ním dlouho, oslněn leskem vyšívání a skvělými barvami sametu a hedvábí. Nemohl se přemoci a musil jej obléknout. A hle, oděv mu padl tak, jako by byl ušit přímo pro něho. Nejsem-li tak dobrým princem jako každý jiný? Tázal se, procházeje se po světnici sem a tam. Což mi sám mistr neřekl, že jsem jako rozený princ? S tím oblekem tovaryš na sebe vzal docela královské myšlení. A nemohl na nic jiného myslit, než že je neznámým královským synem. I rozhodl se jít do světa a opustit město, kde jsou lidé tak spozdilí, že pod rouchem nízkého stavu nepoznávají jeho přirozenou důstojnost. Domníval se, že mu ten krásný oblek poslala nějaká dobrotivá víla a že takový vzácný dar nesmí odmítnout. Sebral tedy své nepatrné úspory a za příznivé noční tmy vyšel z alexandrijských bran. Nový princ budil obdiv všude na svých cestách, protože tak nádherný oděv a majestátní vystupování se naprosto nehodilo k pěšímu cestujícímu. Když se ho lidé ptali, proč cestuje po svých, odpovídal stajuplnou tváří, že proto má své zvláštní příčiny. Vida, že ho pěší cestování činí směšným, koupil si laciného starého koně, jenž byl pro něho obzvlášť vhodný, protože při své mírnosti nemohl Labakana přivést do rozpaku divokou jízdou. Tovaryš totiž nebyl nijak zvlášť obratným jezdcem. Když se tak pomalu krok za krokem šinul po silnici na svém Murvovi, jak toho oře nazval, připojil se k němu nějaký jezdec a prosil, aby směl cestovat v jeho společnosti, že mu bude v rozprávce s jiným cesta lépe utíkat.
Byl to veselý mladík, hezký a příjemného chování. Dal se s Labakanem do řeči, odkud a kam jede. A náhoda tomu chtěla, že on taky stejně jako krejčovský tovaryš vyjel do světa jen tak, bez plánu. Řekl, že se jmenuje Omar a že je synovcem Elfy Beje, nešťastného paši káhirského, a že nyní cestuje, aby vyřídil věc, kterou mu na smrtelném loži přikázal jeho strýc. Labakan mu však své srdce tolik neotevřel. Prozradil mu pouze, že je vznešeného rodu a že cestuje jen tak, pro svoji zábavu. Oba mladí muži se zalíbili sobě navzájem a jeli dále společně. Druhého dne se Labakan zeptal svého společníka, jaká je to věc, kterou má vyřídit. A ke svému podivení se dověděl, že pachša káhirský Elfy Bey vychoval Omara od nejútlejšího dětství, neboť Omar své rodiče nikdy nepoznal. Když Elfy Beye přepadli nepřátelé, ač byl smrtelně raněn, musel po třech prohraných bitvách uprchnout. Před smrtí svěřil svému schovanci, že není synem jeho bratra, nýbrž mocného panovníka, jehož synovi prorokovali hvězdopravci nepříznivý osud, a proto dal maličkého hocha vzdálit od dvora a přísahal, že ho chce znovu spatřit teprve po jeho 22. narozeninách. Elfy Bey mu jméno jeho otce neprozradil, jen mu co nejurčitěji poručil, aby 4. dne příštího měsíce Ramadánu, právě o svých 22. narozeninách, čekal u proslulého sloupu El Suraya, vzdáleného od Alexandrie, 4 dny cesty na východ. Mužům, kteří tam přijedou, aby odevzdal tuto dýku se slovy: jsem zde ten, jehož hledáte. Odpovědí-li mu: budiš pochválen prorok, ještě zachoval, má s nimi jít a oni pak jej uvedou k jeho otci. Krejčovský tovaryš Labakan velice užasl nad tou zprávou a pohlížel nyní na prince Omara závistivýma očima. Se rozhněvám na osud, že tomu, kdo už byl považován za synovce velkého paši, propůjčil nakonec ještě hodnost knížecího syna, kdežto jemu, který má všecky principotřebné vlastnosti, dal jako na posměch nízký původ a obyčejnou životní dráhu. Přirovnával se k princi, musel doznat, že ten mladík má ušlechtilou tvář, krásné živé oči, směle ohnutý nos, vlídné a příjemné chování, zkrátka všechny přednosti zevnějšku, jež mohou člověka doporučovat. Ale přesto všecko se Labakan domníval, že bude on knížecímu otci vítanější než skutečný princ. Tyto myšlenky pronásledovaly Labakana celý den a s nimi také večer usínal. Když se probudil a pohlédl na Omara, který vedle něho tak klidně spal a jistě snil o svém budoucím štěstí, napadlo mu, aby se lstí a násilím zmocnil toho, co mu nepříznivý osud odpíral. Dýka, znamení to, podle kterého měli poznat vracejícího se prince, vězela za pasem spícího. Tiše ji vytáhl a chtěl mu ji vrazit do prsou, ale myšlenka na vraždu poděsila jeho míru milovnou duši. Spokojil se s tím, že si dýku vzal a dal si osedlat rychlejšího princova koně. Než se Omar probudil a viděl, že je zbaven všech svých nadějí, měl jeho nevěrný druh už několik mil náskoku. Když Labakan prince oloupil, byl právě první den svatého měsíce Ramadánu, takže mu zbývaly ještě 4 dny, aby dospěl k sloupu El Suraya, který z vyprávění dobře znal. Nebylo to dále než 2 dny cesty, přesto pospíchal, aby ho pravý princ nedohonil. K večeru 2. dne spatřil Labakan sloup El Suraya. Tyčil se na malém návrší,
uprostřed rozlehlé roviny. Takže ji bylo vidět na 2 až 3 hodiny cesty. Labakánovi se při tom pohledu rozbušilo srdce. Ačkoliv měl během těch 2 dnů dosti času rozmyslit si roli, kterou chtěl sehrát, přece ho trochu skličovalo zlé svědomí. Avšak myšlenka, že se narodil, aby byl princem, ho posilovala, takže kráčel k cíli s větší odvahou. Krajina v okolí sloupu byla neobydlená a pustá. Kdyby se byl nezaopatřil na několik dní, neměl by nový princ co do úst. Ulehl vedle svého koně pod skupinu palem a očekával svůj další osud. K polednímu příštího dne spatřil v dálce na pláni ohromný průvod koní a velbloudů, ubírající se přímo k sloupu. Na úpatí pahorku se sloupem se průvod zastavil, vyrostlo tam několik krásných stanů a vše dělalo dojem, že jde o doprovod nějakého bohatého šejka nebo samotného panovníka. Labakan tušil, že všichni ti lidé, které vidí, sem přišli kvůli němu a byl by jim rád ukázal jejich budoucího velitele už dnes. Utlumil ale svou dychtivost vystupovat jako princ již nyní, když přece nejbližší jitro vyplní všechny jeho odvážné touhy. Ranní slunce probudilo Krejčího a nastal nejdůležitější okamžik jeho života, který ho měl vyzdvihnout z nízkého stavu po bok knížecího otce. Když se dal na koně, aby dojel k sloupu, napadlo ho, že nejedná správně. Představil si také žalost oklamaného knížecího syna. Ale kostky byly vrženy. A to, co se už stalo, nedalo se odčinit. Jeho samolibost mu šeptala, že vypadá dosti důstojně, aby se mohl představit i tomu nejmocnějšímu králi jako jeho syn. Povzbuzen takovými myšlenkami, vyšvihl se na koně, sebral všecku svou odvahu, aby ho přiměl k pořádnému trysku a za necelou 1/4 hodinku se dostal k úpatí návrší. Sestoupil z koně, uvázal ho k jednomu keři, jichž tam rostlo nespočet, vytáhl dýku prince Omara a vystupoval na pahorek. U sloupu stálo 6 mužů, okolo kmeta vysoké postavy a královského vzezření. Nádherný plášť zlatem protkávaný, opásaný bílým kašmírským šálem, bílý a drahými kameny se třpitící turban svědčili, že je to muž bohatý a znešený. Labakan k němu přistoupil, hluboce se mu uklonil a podal mu dýku. Řekl: jsem zde ten, jehož čekáte. Pochválen buď prorok, který tě zachoval, odpověděl kmet se slzami radosti v očích. Obejmi svého starého otce, můj synu Omare. Našeho dobrého Krejčího ta slavnostní slova velice dojala a klesl knížeti v náruč s radostí, do které se mísil stud. Ale jen pouhý okamžik měla trvat neskalená radost z jeho nového postavení. Když se vyvinul z náručí knížecího kmeta, uviděl nějakého jezdce, jak spěchá rovinou k návrší. Jezdec a kůň poskytovali zvláštní pohled. Zdálo se, že kůň z tvrdošínnosti nebo únavy nechce dále. Klopítal kupředu ani krokem, ani klusem, ale jezdec ho rukama i nohama popoháněl k rychlejšímu běhu. Labakan ihned poznal svého koně Murbu a pravého prince Omara. Avšak zlý duch lživosti ho jednou opanoval a on se rozhodl, že bude stůj co stůj hájit svá práva, děj se co děj. Už zdaleka bylo vidět, jak jezdec mává. Přes škobrtavý klus svého koně dorazil již k patě návrší. Seskočil a letěl vzhůru na pahorek. Zadržte, volal, ať jste kdokoliv, zadržte a nenechte se oklamat tímto podvodníkem.
Já se jmenuji Omar a žádný smrtelník nechť se neodvažuje zneužít mého jména. Na tvářích všech kolem se objevil nesmírný úžas nad takovým obratem. Zvláště kmet byl velmi zaražen a díval se z jednoho na druhého. Labakan promluvil s nesnadno předstíraným klidem. Nejmilostivější pane otče, nedej se oklamat tímto člověkem. Pokud vím, je to bláznivý krejčovský tovaryš z Alexandrie, který zasluhuje spíše našeho soucitu než zloby. Ta slova prince rozzuřila až z zběsilosti. Sobtě hněvem chtěl se na Labakana vrhnout, ale kolem stojícímu v tom zabránili a kníže pravil. Opravdu, synu můj, ten ubohý člověk zešílel. Svažte ho a uložte na jednoho z našich dromedárů. Snad budeme moci tomu nešťastníkovi opatřit nějakou pomoc. Hněv princů se utišil i zvolal s pláčem ke knížeti. Srdce mé mi praví, že ty jsi můj otec. Zapřísahám tě při matčině památce, abys mě vyslechl. Alák s námi, zvolal kníže. Už zase začíná blouznit. Jak jen může člověk přijít na takové bláhové myšlenky? Potom uchopil Labakana za ruku a nechal se jim doprovodit k spahorku. Oba vsedli na krásné a bohatými přikrývkami zdobené koně a jeli planinou v čele průvodu. Nešťastnému princi spoutali ruce a přivázali ho na dromedár. Po obou jeho stranách jeli jezdci a dávali ostražitě pozor na každý jeho pohyb. Knížecí kmet byl Saud, sultán Vechábitu. Dlouho byl bezdětný, až se mu konečně narodil princ, po němž tak dlouho toužil, ale hvězdopravci, již se ptal na hochův osud, předpověděli, že až do 22. roku bude v nebezpečí, že bude jakýmsi nepřítelem zbaven svého postavení. Aby tomu zabránil, dal sultán prince na vychování svému starému příteli Elfi Bejovi a po celých dlouhých 22 let toužil po shledání. To vypravoval sultán svému domnělému synovi a projevil naprostou spokojenost s jeho zevnějškem a důstojným chováním. Když dorazili do sultánovy země, všude je obyvatelé vítali s jásotem, protože se pověst o princově příchodu rozlétla bleskem po všech městech a vsích. V každé vsi, kterou projížděli, byly na počest postaveny velkolepé slavobrány, ověnčené květinami a ratolestmi. Nádherné koberce všech barev zdobily domy a lid nadšeně velebil proroka, že poslal tak krásného prince. Tím nešťastnější však byl skutečný Omar, který následoval slavnostní průvod stále ještě v poutech. V tom všeobecném jásotu se o něho nikdo nestaral, i když ovace vlastně patřily jemu. Jméno Omar sice vyvolávalo tisíce hlasů, ale nikdo si nevšímal toho, jemuž to jméno právem náleželo. Nanejvýš se někdo zeptal, koho to tam mají svázaného, a slova, že je to nějaký šílený krejčí, zněla v uších nešťastného prince opravdu hrozně. Průvod konečně dorazil do hlavního města, kde bylo uvítání sultána Sauda a jeho syna ještě skvělejší než dosud. Sultánka, starší ctihodná dáma, očekávala je s celým svým dvořanstvem v nejnádhernějším sále sultánova paláce. Podlahu sálu pokrýval ohromný koberec divu krásných barev. Stěny byly potaženy bledě modrým suknem, jež viselo na stříbrných skobách a bylo ozdobeno zlatými střapci a šňůrami. Když průvod dorazil, už se stmívalo a proto byl sál osvětlen množstvím kulatých barevných lamp, které proměňovaly noc v den, ale nejjasnějšími a nejskvělejšími barvami zářící byla světla v pozadí, kde seděla sultánka na trůně. Stál na čtyřech sloupech a byl vykládán ryzím zlatem a velikými ametisty.
čtyři nejpřednější emírové drželi nad sultánčinou hlavou baldachín z rudého hedvábí a medinský šejk ji ovíval vějířem z pavých per. Tak očekávala sultánka svého chotě a syna. Ani ona ho od narození nespatřila, avšak mnohé sny jí ukázaly podobu vytouženého tak, že by si troufala poznat ho mezi tisíci. Již bylo slyšet hluk blížícího se průvodu. Trouby a bubny se mísily v jásot lidu. Koňský dupot se rozléhal na nádvoří paláce. Kroky přicházejících se ozývaly blíž a blíže. Dveře u sálu se rozlétly a řadami sluhů vrhajících se na zemi spěchal sultán a vedl syna před matčin trůn. Zde, pravil, ti přivádím toho, po němž si tak dlouho toužila. Ale sultánka mu vpadla do řeči. Tohle není můj syn. To nejsou ty tahy, které mi prorok ukázal ve snách. Právě když jí chtěl sultán vytknout její pověrčivost, otevřely se dveře sálu a princ Omar, pronásledovaný strážemi, sem vrazil a bez dechu se vrhl před trůn. Zde chci zemřít. Dej mě usmrtit, ukrutný otče. Ale tu potupu již déle nesnesu. Všichni byli zaraženi tou řečí a schrnuli se kolem nešťastníka. Už ho chtěli přispěchavší stráže znovu spoutat, když sultánka, která dosud tomu všemu přihlížela s němým úžasem, vyskočila z trůnu. Zadržte, zvolala. Tento jest můj syn a žádný jiný. Oči moje ho sice nikdy neviděli, ale srdce mého přece hned poznalo. Strážci mimovolně pustili Omara, ale sultán, rozlícen zuřivým vztekem, volal na ně, aby toho šílence i hned znovu spoutali. Já zde rozhoduji, zvolal rozkazujícím tónem. Nebudeme se řídit podle ženských snů, nýbrž podle neklamných znamení. Tento, přičemž ukázal na Labakana, je můj pravý syn, neboť mi přinesl dýku. Znamení to mého přítele Elfy Beje. Ukradl ji, křičel Omar. Zneužil ke zradě mé bezelstné důvěry. Ale sultán byl zvyklý tvrdohlavě jednat po svém, proto neposlouchal synův hlas. Nýbrž dal ubohého Omara vyvést násilím ze sálu. Potom se odebral do své komnaty s Labakanem, pln hněvu na sultánku, s níž už 25 let žil ve stálém míru. Sultánka byla naplněna velkým zármutkem nad těmi událostmi. Byla pevně přesvědčena, že se nějaký podvodník zmocnil sultánova srdce, protože toho nešťastného mladíka tolikrát viděla ve snách jakožto svého syna. Když se její zármutek trochu utišil, přemýšlela, jak by svého chotě přesvědčila, že se mýlí. Bylo to ovšem těžké, protože ten, kdo se vydával za jejího syna, měl jako znamení onu dýku. A věděl z Omarova vypravování tolik z jeho dřívějšího života, že mohl hrát svou úlohu, aniž by se prozradil. Zavolala k sobě muže, kteří provázeli sultána k sloupu El-Suraya. Dala si všechno přesně vypravovat a potom se radila se svými nejdůvěrnějšími otrokyněmi, co by měla udělat. Navrhovali a zamítali hned onen prostředek, až stará rozumná čerkeska jménem Melech Salah řekla, slyšela-li jsem dobře, ctihodná velitelko, nazval majitel díky toho druhého, kterého považuješ za svého syna, potrhlým krejčím. Ano, je to tak, odpověděla sultánka. Ale co tím chceš říci? A nemyslíš, pokračovala čerkeska, že ten podvodník mohl tvému synovi přisoudit své řemeslo? Je-li tomu tak, máme výtečný prostředek, jak lapit podvodníka. Ale ti ho prozradím jen docela v soukromí. Sultánka naklonila ucho k otrokyni, která jí pošeptala radu. Ta se jí tak zalíbila, že se ihned chystala odebrat se k sultánovi.
Byla to moudrá a rozumná žena, která znala velmi dobře všechny slabé stránky sultánovi a dovedla jich i patřičně využívat. Tvářila se tedy, jako by povolovala a byla ochotna uznat syna, ale vyprošovala si jednu podmínku. Sultán už litoval své příkrosti vůči choti a proto i hned souhlasil. Ona pak pravila. Ráda bych oběma uložila zkoušku obratnosti. Jiná by je snad nechala jezdit na koni, šermovat, anebo vrhat kopí, to však jsou věci, jež dovede každý. Nikoli já jim uložím něco, k čemu je třeba ostrov tipu. Každý ať z nich ušije plášť a pár nohavic. Tehdy uvidíme, komu se to lépe podaří. Sultán se zasmál a pravil. Oj, to sis ale vymyslela chytrou věc. Tvůj syn by měl závodit s tím potrhlým krejčím, kdo ušije lepší plášť? Ne, z toho nic nebude. Ale sultánka se dovolávala toho, že už předem slíbil přistoupit na její podmínku. A tak sultán, nechtěl-li zrušit své slovo, musel nakonec povolit. Ale přísahal, že bláznivého krejčího za syna neuzná ani tehdy, kdyby ušil plášť co nejlépe. Potom se sultán odebral k svému synovi a prosil ho, aby vyhověl rozmaru své matky, která mermomocí chce vidět plášť jeho rukou ušitý. Dobrému Labakanovi se srdce smálo radostí. Myslel si, jestli jen na tom záleží, bude mít paní sultánka ze mne skutečné potěšení. Upravili dva pokoje, jeden pro prince a druhý pro krejčího. Tam měli zkusit své umění. Každému dali potřebný kus hedvábné látky, jehlu, nitě a nůžky. Sultán byl velmi zvědav, jaký plášť ušije jeho syn. Sultán se také srdce silně tlouklo. Zdali se jí lest podaří. Oba mladíci dostali k práci dvoudenní lhůtu. Třetího dne poslal sultán pro svou choť a pro oba mladíky a jejich výtvory. Labakan vstoupil vítězoslavně a rozložil svůj plášť před žasnoucím sultánem. Pohleď, otče, pravil. Pohleď i ty, matko. Není-liž to mistrovské dílo? Chci se vsadit s nejobratnějším dvorním krejčím, že nic takového nesvede. Sultánka se usmála a obrátila se k Omarovi. A co ty jsi dokázal, synu můj? Ten mrzutě hodil hedvábnou látku i s nůžkami na zem. Učili mě jezdit na koni, ohánět se šablí a moje kopí se nikdy nemine cíle. Ale umění krejčovské je mi cizí. Také by bylo nedůstojno odchovance elfy Beje panovníka Káhirského. O, ty spravý syn mého pána, zvolala sultánka. Kéž bych tě směla obejmout a nazvat svým synem, odpust mi líchoti a veliteli, obrátila se k sultánovi, že jsem užila této lsti. Ještě ti není jasno, kdo je princ a kdo krejčí? Skutečně. Plášť, který ušil tvůj pan syn, je překrásný. Jen bych se ho ráda zeptala, u kterého mistra se vyučil. Sultán seděl hluboce zamyšlen a nedůvěřivě si měřil svou choť i Labakana, který se marně snažil zakrýt, jak je zaražen, že se tak hloupě prozradil. Ani tento důkaz nestačí, pravil sultán, ale chvála Aláhovi, vím, jak se přesvědčit, zda jsem byl oklamán. Poručil osedlat nejrychlejšího koně a odjel do lesa, který se nacházel nedaleko města. Tam podle staré pověsti sídlila dobrotivá víla Adolzaida, která už často králům jeho kmene v nouzi poskytla dobrou radu. K ní tedy sultán spěchal. Uprostřed lesa bylo prázdné prostranství, obklopené vysokými cedry. Tam bylo podle pověsti sídlo dobré víly a jen zřídka na to místo vstoupil nějaký smrtelník, neboť se od nejstarších časů dědila z otce na syna jakási bázeň. Když tam sultán dojel, sestoupil z koně,
Přivázal ho ke stromu, postavil se uprostřed a zvolal zvučným hlasem. Pravda li, že svým předkům poskytovala dobré rady v čase nouze. Oslyš i prosby jejich vnuka a poraď mi, nač lidský rozum nestačí. Sotvaže dokončil, otevřel se jeden z cedrů a z něho vystoupila paní v dlouhém bílém rouše, zastřená závojem. Vím, proč ke mně přicházíš, sultáne Saude. Máš poctivou snahu a proto ti chci pomoci. Vezmi tyto dvě skřínky a nech ony dva, kteří chtějí být tvými syny, ať si každý jednu z nich vybere. Vím, že ten pravý si zvolí tu správnou. Tak pravila víla závojem zahalená a podala mu dvě skřínky ze slonoviny, bohatě zdobené zlatem a perlami. Na každém víku, které se sultán marně snažil otevřít, byly nápisy vysázené z diamantů. Na zpáteční cestě sultán mnoho přemýšlel, co by v těch skřínkách mohlo být, neboť je nedokázal otevřít ani sebevětší silou. Nápisy mu též nic neprozradily. Na jedné skřínce stálo čest a sláva a na druhé štěstí a bohatství. Sultán si pomyslel, že i jemu by byla těžká volba mezi těmito dvěma věcmi, jež mají stejnou přitažlivost a jsou stejně lákavé. Vrátil se do paláce, dal si zavolat sultánku a řekl jí, co pravila víla. Paní byla podivuhodné naděje, že ten, k němuž jí srdce táhne, vybere si skřínku, jež dokáže jeho královský původ. Sultán rozkázal, aby před jeho trůnem postavili dva stoly. A na ně vlastní rukou položil obě skřínky. Potom usadl na trůn a pokynul otrokovi, aby otevřel dveře sálu. Sešla se tam ctihodná společnost pašů a emírů, přišel i každý, kdo něco znamenal, a všichni se posadili na nádherné podušky, rozložené podél stěn. Když se všichni usadili, pokynul sultán podruhé a přivedli Labakana. Prošel sál hrdým krokem, padl před trůnem na tvář a pravil, co poroučí můj pán a otec. Sultán povstal na trůně a pravil, synu můj, vzešly pochybnosti o pravosti tvých nároků na toto jméno. Jedna z těchto skříněk obsahuje potvrzení tvého pravého rodu. Vyber si, jsem jist, že zvolíš pravou. Labakan se zdvihl a přistoupil ke skřínkám. Dlouho uvažoval, co by si měl vybrat a konečně řekl. Ctihodný otče, co může být vyššího nad štěstí být tvým synem? Co může být ušlechtilejšího nad bohatství tvé milosti? Volím skřínku s nápisem štěstí a bohatství. Později uvidíme, zdali si volil dobře. Zatím se posaď na polštář vedle paši medínského. Pravil sultán a pokynul otrokům. Přivedli Omara. Jeho pohled byl zasmušilý, výraz tváře smutný a jeho vzhled budil všeobecnou účast přítomných. Vrhl se před trůn a tázal se po sultánově vůli. Sultán mu přikázal, aby si vybral jednu z těch skříněk. On vstal a přistoupil ke stolu. Přečetl si pozorně oba nápisy a pravil. Poslední dny mě naučili, jak nejisté je štěstí a jak pomíjející je bohatství. Naučili mě však také, že v udatných prsou sídlí nezničitelný statek čest a že zářící hvězda slávy nezapadá současně se štěstím. A kdybych se i měl koruny odříci, kostky jsou vrženy, volím čest a slávu. Při těch slovech položil ruku na skřínku. Již si byl zvolil. Sultán mu poručil, aby tam zůstal a pokynul Labakanovi, aby přistoupil a položil ruku na svou skřínku. Potom si dal přinést nádobu s vodou posvátné studně Zamzem v Mekce, umyl si před modlitbou ruce, obrátil se k východu, vrhl se na zem a modlil se. Aláhu mých předků, kterýž od staletí náš rod zachováváš, neporušený a čistý, nedopust,
aby někdo nehodný zhanobil jméno Abásovců. A vezmi pod svou ochranu mého pravého syna v této hodině zkoušky. Sultán vstal a vsedl opět na trůn. Všeobecné očekávání se zmocnilo všech přítomných. Neodvážovali se ani dýchat. Bylo by možno slyšet mušku, kdyby přeběhla sálem, tak tiše a plní napětí všichni byli. Ti, kdo stáli vzadu, vystupovali na špičky, aby viděli na obě skřínky. Nyní poručil sultán, aby obě schránky otevřeli. Prvé je nebylo možno otevřít žádnou silou, ale nyní se otevřeli sami. Ve skřínce Omarově ležela na zlatém polštářku zlatá korunka a žezlo. V Labakánově pak veliká jehla s kouskem nítě. Sultán oběma poručil, aby k němu své skřínky přinesli. Vzal korunku do ruky a stala se neuvěřitelná věc. Korunka v jeho ruce stále vzrůstala, až nabyla velikosti pravé koruny. Vsadili ji na hlavu Omarovi, jenž před ním klečel, políbil ho na čelo a přikázal, aby se posadil po jeho pravici. Potom se obrátil k Labakánovi a pravil. Staré přísloví zní, ševče, drž se svého kopyta. Zdá se, že máš zůstat u své jehly. Nezasloužíš sice žádné milosti, ale prosil za tebe někdo? Jemuž dnes nemohu nic odepřít, proto ti daruji bídný život, ale jsem ti tou radou, abys pospíšil co nejrychleji se dostat z mé země. Zahamben a zničen nebyl ubohý krejčovský tovariš to něco odpovědět. Vrhl se před princem na zem a slzy mu kanuly z očí. Můžeš mi odpustit, princi, volal. Věrnost přátelům a velkodušnost k nepřátelům byla vždy pýchou Abásovců, odpověděl princ a zdvihl ho ze země. Odejdi v pokoji. O, můj drahý synu, ty jsi ten pravý, zvolal dojatě sultán. Přivinul ho na svou hruď. Emírové a pašové a všichni vysocí dvořané říše povstali ze svých podušek a provolávali slávu novému královici. Labakan se ve všeobecném jásotu nepozorován vyplížil ze sálu a nesl si svoji skřínku pod paždím. Sešel do královských stájí, osedlal svého koně Murvu a vyjel branou směrem k Alexandrii. Celý jeho princovský život mu připadal jako sen, jenom ta skvostná skřínka, vykládaná perlami a diamanty, mu připomínala, že se mu to vše přeci jen nezdálo. Když dorazil do Alexandrie, jel k domu svého bývalého mistra. Sestoupil z koně, uvázal ho u dveří a vstoupil. Mistr ho hned nepoznal. Pozdravil ho s velikou úctivostí a ptal se, čím může posloužit. Ale když se na hosta podíval pozorněji, poznal v něm svého starého Labakana. Ihned zvolal všechny své pomocníky a učedníky a všichni se zuřivě vrhli na nebohého Labakana, který se takového nemilého přivítání nenadál. Kopali ho, tloukli žehličkami a krejčovským loktem, píchali jehlami a štípali ostrými nůžkami, až vysílen padl na hromadu starých šatů. Když tam tak ležel, držel k němu mistr kázání o těch ukradených šatech. Marně ho Labakan ujišťoval, že se vrátil jen proto, aby mu škodu nahradil. Marně mu nabízal trojnásobnou cenu šatu. Mistr s tovaryši se na něho znova vrhli. Důkladně ho stloukli a vyhodili ze dveří. Stlučen a rozškubán vylezl na svého koně Murvu a odjel do hostince. Tam složil unavenou a natlučenou hlavu a uvažoval o utrpení pozemského života, o neuznaných zásluhách a nicotnosti a prchavosti všech statků. Usnul s předsevzetím, že se stane počestným občanem a nechá všech svých nároků na velikost. Svého rozhodnutí nelitoval ani druhý den, jako by z něho těžké ruce mistra a jeho tovarišů vytloukly všechnu pánovitost. Svou skřínku draze prodal obchodníkovi s drahými kameny, koupil si dům a zařídil si krejčovskou dílnu. Když bylo všecko zařízeno a nad oknem pověsil nápis krejčovský mistr Labakan, usedl
a začal spravovat onou jehlou a nití, kterou nalezl v skřínce. Kabát, jež mu jeho bývalý mistr tak nelítostně rozedral. Odvolali ho od práce a když k ní chtěl opět usednout, naskytl se mu ohromující pohled, jeho jehla. Sama pilně pokračovala v šití a dělala tak jemné ozdobné stehy, jaké Labakan nedokázal ani ve svých nejlepších chvílích. I ten nejnepatrnější dárek dobré víly je opravdu užitečný a má ohromnou cenu. Ale to ještě nebylo všechno. Ať jehla šila sebepilněji, ten kousek niti od víly se nikdy nespotřeboval. Labakan měl mnoho dobrých zákazníků a brzy se stal nejproslulejším krejčím široko daleko. Přistřihl oděv a udělal na něm jen první steh. Jehla potom pracovala dále bez ustání sama, až byl oděv hotov. Záhy si dávalo k Labakanovi šít celé město, protože pracoval krásně, čistě a neobyčejně levně. Jen jednomu se obyvatelé Alexandrie divili, že pracoval bez pomocníků a vždycky za zavřenými dveřmi. Tak se splnila předpověď skřínky. Štěstí a bohatství provázelo kroky dobrého krejčíka a když potom slýchal o mladém sultánu Omarovi, jehož sláva žila ve všech ústech, jak je ten udatný muž pýchou a láskou svého národa a postrachem všech nepřátel, říkával si bývalý princ. Přece je lépe, že jsem zůstal krejčím, protože čest a sláva jsou věci, jichž nelze tak snadno nabít. A tak žil Labakan spokojen sám sebou a vážen od svých spoluobčanů a šije tam dosud s věčnou jehlou dobrotivé Vídy a Dolzajdy. Nestratila-li dosud svou moc.